Ahoj přátelé, vítejte na stránkách Zpovědnice. Ať už vás sem dostalo cokoliv, tak jsme hrozně rádi, že jste tady. Jestli vás sem dostalo to video a vy si teď myslíte, že tady uvidíte nějaký kontroverzní film o mým hříšném životě, tak to vás klamu. Já jsem zase v životě jako za stolik neřešil. Ne, fakt ne. A když už jste tady, tak jděte dál, koukněte se do Zpovědnice a v ní můžete zadat svoje hříchy, přiznat je. Vy si vymyslíte prostě nějakou přezdívku, pod tou se přihlásíte a potom zadáte, co jste provedli. V 7 kategoriích. Jo? My ty kategorie samozřejmě budeme ještě rozšiřovat, ale zatím v těchto 7 kategoriích za navržený hříchy dostanete dokonce slovní ohodnocení a potom navrženou částku. Tuhle částku můžete snížit nebo zvýšit a potom poslat na charitativní projekt, který nabízíme. Nabízíme jich několik, vy si můžete vybrat. No a tím vlastně proměníte svoje hříchy v dobro. Jako, buď mají někde jako vyseté vzduchu, mají vás trápit, už se staly, anebo můžete je opravdu proměnit v něco, co někomu pomůže. Tak, zkuste to, je to docela zábavný a jednoduchý jak facka. Čau. Jo a tohle jsem nenahrál s žádnou selfie tyčí. Jo, moje ruce. Nemám selfie tyč. Mít selfie tyč je podle mě taky hřích.